Johanko, Johanko, nepak si moje lásko, můj kvítku líbezný. Jsi tady někde? Nepak se schováváš moje měsíční vílo? Tady jsem. Tvůj soudek, tvůj měsíc na nožičkách. Moje lásko, tolik jsem se na tebe těšil. Teda, vlastně na vás oba. Jestli to bude kluk, už se nemůžu dočkat. Pořád kope? No kope pořádně teda. Tak to bude určitě po mně. Já jsem taky kopal. Celou noc hlínu na milíře. Jestli to bude kluk, tak ho to naučím. No já ti nevím, Vojto, jestli se netěšíš zbytečně. A proč? No až tohle zjistí můj otec, tak tě zabije. Tvůj otec, hradní pán, na to jsem úplně zapomněl. A myslíš, že mě určitě zabije? No, docela určitě. A nejspíš tě taky bude mučit. I mučit? Tak to bude pěkná otrava. A když se to má vrátit z té války? No každou chvíli, včera tu už dokonce byl jeho posel. A myslíš, že to mučení bude bolet? Tak, bývá to dobrým zvykem, jinak by to nemělo úplně smysl. No. Ale já si stejně myslím, že se nám ho podaří obněkčit. Nakonec bude rád dědečkem. No, přece nepopraví otce vlastního vnuka. To by potom ten malý musel vyrůstat bez táty. No a vždyť já jsem taky vyrůstala bez mámy. No jo, ale ty jsi měla aspoň chůvu. Chůva, ale to je nápad. Ta by nám mohla poradit. Zná otce už léta, ví, co na něho platí. Chůvo! Chůvo! Kde zase ta ženská je, stará? Se zase nalévá někde ve sklepení. Tak ze sklepení zrovna jdu a nikdo tam není. Chůvičko moje milovaná. Jo. My tě tady... Nutně potřebujeme, máme tady takový menší problém. No, to teda vidím. Můj otec se má brzo už vrátit z války. Poraď nám, co máme udělat, aby Vojtu hned nezabil. Tak já si teda myslím, že Vojtu určitě hned nezabije. No výborně, konečně první dobrá zpráva. Protože nejdřív ho bude mučit. Tak to teda pěkně děkuju, takovou pomoc opravdu potřebujeme. No co se hnedka tak čertíš? No pěknou situaci jste si připravili vy dva pro otce. No na to se bude muset použít tohle. Čepec? Pane bože, hlava. A taky bys ji občas mohl používat. No ale co by otce přimělo, aby mě, rytířovu dceru, dal tady obyčejnému uhlíři Vojtovi? No jedna věc, možná jo. Láska? Ale... Prachy. Ale vždyť my žádné peníze nepotřebujeme. Vojta má krásný domek dole ve vesnici. A je tam světlo a teplo. A ne jako tady v téhle studené hoře kamení. Ty nejlepší věci jsou přece zadarmo. Jo. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. No vy dva jste absolutně beznadějný případ. No ale možná napadla mě jedna věc, jak otce oblafnout. No, má to sice jeden háček, ale pojďte, já vám to vysvětlím. Takže, Johanko, budeme předpokládat, že tě otec má rád. No dokonce velmi rád. No a protože už je pěkně starý, no 45 let, to už jsou lidi pěkný měkoty. Takže, uděláme to takhle. Do porodu tě nesmí vidět. No a potom mu přineseme to krásné, růžolící, usměvavé miminko. No a to by bylo, aby se nad váma dvěma neustrnul. No vždyť je to taky jenom člověk. To by mohlo být, ale asi už vím, kde je tu ten problém. No tak řekneš, že si trochu přibrala, no.
tak to bych teda radši umřela. No tak to snad nebude nutné. No prostě uděláme několik úprav. Za prvé budeš často sedět. Sedět? Proč bych měla sedět? No budeš sedět tady za tím stolem. No ukáž, no teď ani není vidět, že jsi těhotná. No. To je pravda, ale přece nebude sedět do porodu u stolu. Správně. Ještě jedna věc bude potřeba. Pokud bude nutný přesun, použiješ plášť. Plášť? Jaký plášť? Plášť neviditelnosti. Plášť dlouhý a splývavý. No a já jeden zrovna ve skříni mám, tak já pro něj jdu. Počkat, ale ještě jsme zapomněli na porod. No, tak na ten bych teda skoro zapomněla. No co, no prostě až to na tebe přijde, no tak řekneš, že máš třeba, no, kopřivku. Kopřivku? A něco urozenějšího by nebylo? No tak si měj třeba mor, mně je to jedno. No hlavně, aby za tebou prostě otec nemohl. No dobrá, tak to tak uděláme. Ale už mi chůvo rychle skoč pro ten plášť. Už skáču. Já mám strach. Neboj se, všechno to zvládneš. Ale já vím, já mám strach o tebe. Otec dokáže být někdy velice krutý. Když si na mě o pouti dovoloval jeden mladík z vesnice, otec ho pověsil za a do průvanu. Nějak to určitě zvládneme. Tak v tom se mnou teda nepočítej, ale chodila bych tě potom ošetřovat. Moje lásko. Můj andílku. Můj bože, už jsou tady. No Johanko, rychle, obleč si to. Vojtišku, radši rychle uteč pryč, ať tě tu můj otec nevidí. Dobře, Johanko, stavím se tu večer a řekneš mi, jak to dopadlo. Musím tě pěšu. No. Už projeli bránou? No zrovna projížděli, když jsem je vyhlédla z okna. No, a jak v tom vypadám? No, jako těhotnej sněhulák, ale počkej, no když to tady trošku takhle připošije. Ale na to teď není čas, zavolí rychle stráže. Stráže, stráže, rychle! Zastavit, stát! No, zastavit, stát! No, říkal jsem stát! To nejde! Teď! No, tak je to správně. Takhle má zůstat stát správný voják na stráži. Ne plechu. Chceš, aby z tebe byl jednou správný strážný? Ano, chci. Dobře, a teď pozor, je tady naše vzácná paní a tu musíme chránit vlastním tělem. Nikdo jí nesmí skřivit ani vlásek na hlavě, takže pozor! Ach jo, jenomže já volala stráže, no kejklíře budeme potřebovat až o posvícení. Prosím, za odpuštění, tady mladý neplech se službě teprve učí, hned odpoledne ho nechám samozřejmě zmrzkat. To teď nechte být, radši si mě pořádně prohlédněte. Není vám na mě něco divné? No, abych pravdu řekl, jedna věc na vás je, no, jak bych to jenom řekl, no, zdá se mi, že máte asi ráda. No, já bych řekl, že ráda jíte. Cože? No, jste taková... Myslím radost to, že jsi říkal něco o mrskání. Doufám, že o tom uslyším. Ano, budeme to přenášet na celý hrad. Víte co? Nebudeme chodit kolem horké kaše. No jistě jste si všimli, že vaše paní je v jiném stavu. V jakém? Prostě čekám dítě. A s kým? S tebou. Podívejte se, po vás se chce, abyste to za žádnou cenu nevyžvanili mému otci. Je to i ve vašem vlastním zájmu. Co by s vámi asi tak rytíř udělal, kdyby zjistil, že jste mě neuhlídali? Slibuji vám. Až se vám, dítě narodí, no, děda změkne a dává pokoj. Já vám opravdu slibuji, že se rytíř Provod nic nedozví. Rozhodně ne od nás, že ano?
tak já budu otec. No tak ještě to by nám chybělo. No jedno neštěstí úplně stačí. No prosím tě, běž se podívat, jestli už rytíř jde. No ale proč si myslíte, že si toho pan rytíř nevšimne tady tohoto? No proč? No protože je slabý na oči. No vždyť už před 5 lety nerozeznal jelena od krávy. No to je pravda. No. Ve vesnici ho při lovu neviděli rádi. Rytíř je tady, už je na schode. Johanko, rychle za stůl, to je naše jediná šance. Johanko, dcero moje, proč mi nevítáš? Tatínku, tak ty už jsi zpátky. Ano, tvůj otec se ti vrátil po 9 měsících a ty ho ani nepřivítáš. No ale jistě, vítej. Akorát se mi to zdá jako včera, co jsi odjel bojovat. Ale otče, co to máš na očích? Sundej tu maškaru. To není žádná maškara. To jsou brýle. To je novinka až z Talianska. Tam tomu říkají očijeli. A v Praze tomu říkají brýle. A na co je to dobré? Na strašení dětí? Díky těmto brýlím vidím opět jak za mladá. Nic mě neunikne. No a jak to funguje? No není to jenom nějaká pouťová hračka? Podívej sama, vyzkoušej. Normální sklo, akorát tak trochu zakřivené. A podle toho, jak je křivé, tak to zostřuje vidění. I moji spolubojovníci si je velice pochvalovali, že jsem konečně zabil víc nepřátel než našich. Ale teď už je mi, vrať mi je, jsem bez nich úplně slepý. Tak to máme opravdu radost. A vůbec, jak dopadla ta bitva? To byla nádherná válka. Byla krása. Byl jsem pomoc Honzovi Lucemburským Francouzům proti Angličanům. Na naší straně byla obrovská přesila, samý nemilosrdný hrdlořezy. Potkali jsme je někde u té vesnice, jak se to tam jenom jmenovalo, u Kresčaku. A tam jsme se do nich pustili, no to byla nádhera. Takže jste zase vyhráli? Ne, prohráli, ale krásně. To jsi měla vidět, Honza byl už slepý. A když viděl, vlastně neviděl, že tu bitvu nevyhrajem a že budeme muset ustoupit, nechal se vysadit na koně a zařval, toho bohdá nebude, aby český král z boje utíkal bez kořisti. Nebo tak nějak, já vlastně nevím, to byl takový kravál. No, nased na koně a odjel, blázen stará. No, na konci jsme ho našli uprostřed hromady mrtvých nepřátel rozsekaných na takovýhle kousičky. S jeho synem jsme ho pak pořbili v Lucembursku. Jo, Karlík tam byl taky. Jo, a byl se jako lev. Nejmín 12 chlapů ho tam odsud muselo otáhnout, aby tam nezařval taky. Jo, povím vám, jednou z něj něco bude. Takového, Johanko, by si si měla jednou vzít. Karel, kolikátý, že už to je? 4. nebo 5. Já už vlastně nevím. No a co jsi nám přivezl z dovolené? No, toto. Tento meč je vyroben ze speciální damascénské ocely, broušený na pravých opálech a rukojeť je vykládaná safíry a brilianty. A ostří se kalilo v krvi nevěřících psů. Jo, a kolik ta sranda stála?
Nic. Našel jsem ho v jednom Francouzovi. Jak říkám, nejlepší. Věci jsou zadarmo. No tak to si myslí i Johanka, víte, Hanko? Ovšem, nejlepší na tom je, že tento vzácný meč je zároveň svatební dar. Ty jdeš někomu na svatbu? No, jak se to vezme, já nikam teda nejdu, ale svatba bude a tady na hradě. A kdo se bude vdávat? Ty. Ty už něco víš? Já vím všechno. Tatínku, já ti to vysvětlím, všechno je to moje vina, jeho netrestej. Jaká vina? Koho nemám trestat? No mě, já totiž čekám dítě. To je nějaká hra? Ale ne, no, to jenom mladý nepleť. No samozřejmě z radosti, že máš přijet, no tak se trochu víc jako napil, no. Aha. Ach tak, no, pro tentokrát ti to odpustím. I když to vlastně není vůbec špatný nápad. Radosto, pošli ho pro víno, ať se máme napít. Ať se můžem napít, máme vůbec na co, jdu od k oslavě. Ty myslíš mou svatbu? A koho bych si asi tak měla brát? Přivezla jsem sebou drahotu. No tak to si ani nemusel, ty tady máme až dost. Myslím rytíře drahotu, mého statečného spolubojovníka z bitvy u Kresčaku. Čeká na mě v hospodě v podhradí. Radosto, doběhni pro něj. Provedu! Ale já se přece ještě nemůžu vdávat. A navíc za někoho úplně cizího. Rytíř drahota je čestný a slušný rytíř. A hlavně, je to vynikající rytíř. Na vlastní oči jsem viděl, jak propíchl 5 Angličanů najednou a uprostřed byl strom. No, a je aspoň mladý. O, mladý, jak se to vezme? No, asi tak o 5 let starší. No tak to by šlo. No Johance je 17, je mu 22. No Johanko, to by tě ještě něčemu mohl přiučit. Kuba! No co? Ale ne, asi tak o 5 let starší než já. Letos mu bylo 50. 50? Ty mě chceš dát chodící mrtvole? Rytíř drahota není žádná mrtvola. Je to naopak. Na vlastní oči jsem viděl, jak přesekl najednou 5 Angličanů na 2 půlky a to seděli na koních. Ty jsi tomu dál. Co pak nevíš, že se teďka Johanka nesmí rozčilovat? To, že se nesmí rozčilovat, já, že se nesmí rozčilovat, tak já se starám. Já chodím po válkách, aby jsme se měli dobře. Scháním bohatýho ženicha a čeho se dočkám akorát tak? Nevněku. Ha, víno, sláva, konečně. Napijem se, aspoň se trošku uklidníme. Plnou. Já taky. Podívej, dcero, my žijeme v chudém kraji. Máme sice náš krásný hrad, Skála, ale v okolí je jen pár vesnic. Stačí, když přijdou 2 roky po sobě neúroda. No a vesničané nám budou tlouct vidlema na vrata. My potřebujeme naše pozemky rozšiřovat. A to nám nikdo zadarmo nedá, jak jistě ví. A rytíř drahota je bohatý a úspěšný. A pomůže nám s našimi statky. Tak ty mě chceš vyměnit za další vesnici? Za další pole? Za další zápis v zemských deskách? A že mi tím zničí život, to je ti úplně jedno? Hele, Johanko, já to dělám hlavně pro tebe. Jednou to pochopíš. Ne, to ty možná jednou pochopíš, jak moc jsi mi ublížil. Není mi dobře, musím jít. A to si se mnou ani nepřipěš na šťastný shledání? Šťastný? No jak pro koho? Vezmu si to vedle. Hmm.
mělo znamenat? No já tomu teda rozumím až moc dobře. No ty jsi tomu dal. Vždyť Johanka je na vdávání ještě moc mladá. V 17? A v kolika ses, prosím tě, například vdávala ty? To sem netahej. My, sprostí lidi, máme k tomu seníku přece jenom blíž, než vy páni, k těm vašim ložím. Ale prosím tě, Chůvo, tohle mi nevykládej. Zrovna v tomhle mezi náma není vůbec žádný rozdíl. Jenomže já si aspoň můžu vybrat, s kým na ten seník jdu. Pane rytíři! Rytíř Rahota je tady! Teda, řeknu ti, provode, nemají tady špatnou kořalku v podhradí? Co to bylo za ves, kde jsi mi to zanechal? No, Příchovice. Dobrý lidi, dobrá ves. A počkej, až ochutnáš moje víno. Pojď teď k nám blíž ke stolu přisednout, pojď. A kde je ten stůl? No. Dcera si ho odnesla, ale ona ho zas vrátí. No, říkal jsi něco v tom smyslu, že na tom nejste nejlíp. Ale že máte jenom jeden stůl, to jsem teda nečekal. Víš, říkal jsi mi, že přijedeš a tak nějaký to rozrušilo, že jsi s tou šla lehnout. A neměl bych za ní zajít? No, tak to ať vás ani nenapadne, pane. Co tohle to je za osobu? O, to je jejich chůva. Vychovávala jich od malička. Ach tak, už chápu. Chudák Johanka. Ale kvůli svatbě bych potřeboval vědět, jak velká je její indispozice. Zprostáku. Divný lidi, divný kraj. Víš co? Víš co? Nechme chůvu na pokoji a pojďte všichni do sklepa. Ochutnáme moje zásoby a hned se ti tady začne líbit. To víš, Johanka je mladá, má trochu strach. Asi jsme ji na to měli lépe připravit, ale však ona si zvykne. Máš pravdu, času máme dost. Stráže, pozor! To je tvoje posádka hradu? Ano, můj zbrojnoši. Zbrojnoš radostá, pane! Zbrojnoš, neplech. Kolika jste se zúčastnil bitev, Radosto? 12, pane. 12? A zatím všechny údy? Dobrá práce. A kolik jste zabili, přátel? Nepočítaně. No, asi 20. A nějaký civilní oběti? No, ty se přece nepočítají, ne? Výborně, jenom jsem vás zkoušel. A kolika jste se zúčastnil byte vy, vojáku? No, během mé služby se na trhu splašilo stádo vepřů. Museli jsme je nahánět, protože nám rozbili v ohradu. Vepřů? A tak, už chápu. A kolik jste zabili, přátel? No, toho jednoho vepře jsem píchnul do toho. Mluvte, vko. Voják, jak vás obáhne roz. No toho vepře jsem píchnul do. No? Do. No? No do. Ano? No do prdele, já to neřeknu. Výborně, z vás ještě jednou bude voják. Možná snad. Ale nebyla tady řeč o víně? No, já vás tam odvedu, tam chodím do sklípku často. No jasně, když jste voják. Na podmas. No tak to máme hodně práce před sebou. Co budeme dělat? Je to ještě horší, než jsme si mysleli.
Počkej, něco pro tebe mám. No, to snad nemyslíš vážně. Chceš mít blbé dítě? No, podívej, jak dopadl neplech. Ale no jo, vždyť já vím. Tak co pro mě máš? Mám plán. A mít plán je polovina úspěchu. Takže Johanko, shrňme si situaci. Máme tady dva problémy. Za prvé otcovy brýle a za druhé tvého nápadníka. A my se nejprve zbavíme těch otcových brýlí. No ale jak? Tomu je sebereme, když se nebude dívat. Já jsem si je dobře prohlédla a oni vlastně mu na těch očích tak dobře nesedí. Takže, když by do něj někdo strčil, ty brýle mu určitě spadnou. No ale my si to radši pojistíme. Uděláme to takhle. Já půjdu pod okno, zavolám na něj, on vyhlédne, ty do něj strčíš. No takže já. No samozřejmě, že ty. Kdo jiný? No když bych do něj strčila já, no tak poletím za těma brýlema. No a takhle skončím možná jenom hladomorně. No to ti neuškodí. No tak tohle je ale vděk. Já se tady snažím. No, no tak dobře, tak to teda tak uděláme. Tak už jdi, já zatím otce se ženu. Dobře. Stráže! Zastaví! Chvilku strpení, já to hned opravím. Na to není čas. Skoč pro mého otce, že mu potřebuju něco důležitého sdělit. A co? Jestli pak už tam ta chůva je. No, vydrž tam. Cože? Stůl? Chceš hodit stůl? Jo, já, že si mám sednout za stůl. Aha, díky. Dcero, říkali mi, že se mnou chceš mluvit. To jde jistě o něco důležitého. Možná, sedni si, ať to můžeme probrat. Tak, co pak, Johanko? Co pak máš na srdci? Víš, tatínku, jedná se mi o ty vdavky. Opravdu si myslíš, že už jsem dost stará? No, máš nejvyšší čas. A kolik měla maminka, když si tě brala? 12. A když jí bylo 16, tak ses narodila ty. Ale tak teď je přece úplně jiná doba. Já chci cestovat, chodit na plesy a vdávat se třeba až v 19. V 19 je pozdě. To už ti nikdo nebude chtít, takovou starou bábu. A co když nebudeš moc mít potomky? Co si pak počneme? No, tak s tím bych si zrovna hlavu nelámala. 19 je pozdě. Pozdě? Pozdě. No tak pozdě, jak myslíš? A co? Ticho, neslyšíš něco? Rytíři! Rytíři! To je chůva. Něco ti chce. Ta stará vidra? To ať si křičí, jak chce. Teď probíráme tvoje vdavky. Měl by ses na ní podívat. Třeba ji tam někdo obtěžuje. I. Zrovna ji, kdo by chtěl obtěžovat. To tak nějaký leda starý jezevec. A ještě v noci. No, co chceš? Něco tu je, pojď blíž. Jak můžu jít blíž? Nemám přece křídla. Tak se víc vykloň. Ta ženská je úplně na mol. No a co chce? No, asi abych vyskočil z okna nebo co? No, co chceš? Moje brýle! Co se stalo? Moje brýle!
Mně spadly brýle. Já jsem slepý. Doopravdy? No, jako kotě. No to je hrůza. Ano, ano, to je ale hrůza. No jo, ale proč si do mě strčila? No promiň, já jsem byla zvědová, co chtěla chůva, no. No jo, vlastně. No, co jsi vlastně chtěla? Ale nic. No tak vidíš, nebylo mi líp v té válce. Stráže! Stráže! Kde jste? Zde! Ha! Dobře mě poslouchejte. Okamžitě se seberete a půjdete ven hledat moje brýle. Budou někde pod oknem. No a jestli budou rozbité, tak mi přinesete všechny kousky, které najdete. A pokusíme si je nějak slepit, protože kdybych si nechal poslat pro nové až do Talianska, no tak by to trvalo nejméně měsíc. Rozumíte? Ne. Ano. A tak je odchod. No. A pošlete sem rytíře Drahotu. Rozumíme. Oková růza. A co ty? Pro tebe to neplatí? Ale já jsem přece tvoje dcera. Aha. No, alespoň vidíš, do jaké šlamastiky mi se mi dostala, Johanko. No omlouvám se, tatínku. To všechno kvůli těm vdavkám. Jsem z toho taková rozhozená. Já ti rozumím. To já, když jsem zabil svého prvního Angličana, taky mě to dost rozhodilo. No a co teprve jeho? Podívej, není to krása. Krása? Celou tu dlouhou dobu, co jsem jezdil po světě, jsem měl před očima jen tento obraz. Myslím, že hlavně díky tomuto jsem přežil všechny ty útrapy těch válek. Kvůli skříni? Skříni? Aha. A okno máme kde, prosím tě? Tady. Aha. Řekni, Johanko, není to nádhera? Viděl jsem ve světě obrovské hory. Viděl jsem ve světě rozlehlé moře, ale nic na mě neudělalo větší dojem, než pohled z tohoto okna. Při každém odpočinku jsem vzpomínal, jak si nejlépe odpočinu u nás, u Anny. Jen co se tam stane nějaký zázrak, nechám tam vystavět kapličku. A toto chci všechno zanechat pro příští pokolení, ať je to tady stejně krásné i příští rok, i za 10 let, i za 600. Ale proto musíme něco udělat. Provdat mě za dětka. Já doufám, že změníš názor, až uvidíš svého nastávajícího. Protože rytíř Drahota je to, čemu se říká gentleman. A co to jako znamená? No to jako znamená, že když spolu někam půjdete a budou tam dveře, tak ti dá přednost a pustí tě před sebe. A když za dveřmi bude číhat vrah, tak to jako první schytám já. Tak za takovouhle přednost teda pěkně děkuju. No ale dobře. Poznáš sama. Pano Johanko, jste to vy. Dovolte, abych vám vyslovil svůj neskonalý obdiv. I tobě, rytíři, za to, jaký poklad tady na hradě ukrýváš. Je krásná, že? Je nádherná. Přesně takhle jsem si ji vysíl. A štíhlá jako kmínek. No, štíhlá jako kmínek. Spíš kmen, od dubu. Co pak se to tady děje? Co pak ty nevidíš? Kde máš své brýle? Ale spadly mi z okna. Stráže šli hledat. Tak co pak se to děje? Tvé dceři jsem zřejmě nezalichotil tak, jak jsem měl v úmyslu. To tedy ne. To se divím. Ty takovej kavalír. Zrovna jsem dceři vyprávěl, jak jsi vůči ženám pozorný
a gentleman. Ano, ano, to je o mě známo. A co to vlastně znamená? No to je jako, že jsi k ní milý a když někam spolu jdete a pozorný, tak ji pustíš před sebe. To jo, to dělám, je to tak bezpečnější. Pane rytíři, nezlobte se, ale já si vás jít nemůžu. Jak to? Váš pan otec mi slíbil vaši ruku. A sliby, ty se mají plnit. Můj pan otec je starý popleta. A navíc nechápu, jak vám může slíbit něco, co mu nepatří. Já si vás nevezmu, já jsem na vdávání ještě mladá. No teda, bylo mi jako naznačeno, že už je vám 17 let. A tudíž máte na vdavky nejvyšší čas. A já už taky nejsem nejmladší. No tak teď jste to vystihl naprosto přesně. Jestli si nutně potřebujete někoho vzít, vemte si naši chůvu. A vůbec, kde je, když ji tady potřebuju? Podívej, já tě celkem chápu a vím, z čeho máš strach. Nevím, teda jestli chůva s tebou už o těch věcech hovořila. Jako o té lásce, jako o té fyzické. Víš, o čem mluvím, ne? Ale v tomhle ohledu se nemá z čeho bát, protože rytíř Drahota je zkušený po všech stránkách. Teda jak jsi? Ty jsi nějak zmohutněla. I hlas máš hlubší. Je vidět, že se stáváš opravdovou ženou. A to jsi se ani nevšiml, že celou dobu stojí u okna. Ty nejsi moje dcera? Tak to vyšlo asi těžké. Musím se jít projít na vzduch. Není mi dobře. A mohu vás vyprovodit? Dobrá, ale stejně si vás nevezmu. Ale počkejte, počkejte na mě, nenechávejte mě tady, ještě si s váma musím něco probrat. Johanko, Johanko, nepak si moje lásko, můj kvítku líbezný. Jsi tady někde? Nepak se schováváš moje měsíční výlo? Tady! Fuj, to jsem se, co tady dodnete? No, tady hlídáme, aby se sem nedostal nikdo cizí. Cizí, ale já přece nejsem cizí. Já už sem chodím 9 měsíců. No, a jak to dopadlo? No, představ si, co s námi asi tak udělá, starý pán, až zjistí, co jste tady s Johankou prováděli nám na očích. Ono to bylo veřejný. Ta ostuda. Představ si, naše rodina hlídá tento hrad už 3. generaci a nikdy se nic podobného nestalo. Vůbec bych se rytíři nedivil, kdyby nás nechal vplec dokola jako ty největší zločince. A to všechno kvůli tobě. Ale prosím tě, snad nebude tak zlé. No, pro tebe možná ne. Johan se odpustí, tobě taky, protože budeš jeho zeťák. No a chůvy, ty se bojí jako čert kříže. No ale co my? Já mám taky rodinu. Prosím tě, nemaluj čerta na zeď. Třeba to dopadne dobře. Mě pověsí a vás povýší. Jo, za krk a pěkně vysoko. No, ale co kdybychom ho jako chytli a dovedli ho před toho rytíře? No. No, že jsme ho načapali u slečny Johanky. No, a co by nám to asi tak jako pomohlo? Dítě už je stejně na cestě a můžeme ho čekat každou chvilku. Ty někam jdeš? Nedal jsem tě pokyn. Jdu otevřít bránu. Proč bys teď večer chodil otevírat bránu? No, dítě je na cestě, každou chvíli přijde. Běž, prosím tě, nemusíš ji otevírat celou. Stačí kousek, dítě bude maličké.
Vojtíšku, to jsem ráda, že jsi tady. Johanko, tak co, jak to dopadlo? Poznal otec něco? No nepoznal, ale je to horší. Je tady drahota. Drahota? No to mi povídej. Víš, za kolik je teď na trhu kopavajec? Za 3 groše. Prý fakci. Ale ne, rytíř drahota, nápadník, kterého chce mě mu dát za manželku. Jo, to jsem tě chtěl říct. Jo. No, tak mu řekneš, že si ho nevezmeš. To není tak lehké, otec mu dal slib. No, tak ho zruší. No, prosím tě, co pak rytíř může zrušit jen tak svůj slib? No, co by si poddaný lid myslel o svých pánech na hradě, kdyby jen tak rušil svoje sliby? No, to by přece byla divná doba. No, tak toho druhého vyzvu na souboj a přeperu ho. He, počkej, pojď sem, něco tě ukážu. No, asi tak metr. Blíž by ses k drahotovi živý nedostal. Rytíř drahota je nejlepším šermířem našich armád. Byl bys mrtvý, dřív než by stačil říct do střelu. Tak co budeme dělat? No, my už jsme o tom s Chůvou přemýšleli. A asi nás něco napadlo. Chůvo, řekni to radši ty. No, s rytíři a jejich sliby se to má asi takhle. Rytíř může svůj slib zrušit, ale pouze pod jedinou podmínkou. A to je ta, že pokud slib dal, a vlastně ten si ho už nemůže zasloužit. Nechápu. No, my víme. Chůvo! No, prostě bude stačit, když si provod bude o drahotovi myslet, no, že je lhář nebo zloděj. No a proč by si to měl jako myslet? No, to je právě ten plán. Rytíř přivezl vzácný meč a chce ho dát novomanželům jako svatební dar. No a bude úplně stačit, když se někdo najde, kdo do toho pokoje půjde, ten meč mu vezme, no a nastražíme ho drahotovi k lůžku. Potom zburcujeme celý hrad, i jeho pokoj prohledáme, no a bude vymalováno. No tak dobrá, to by mohlo být. Ale musíme najít někoho, kdo ukradne ten meč. Nevím, kdo to bude, ale je to hrdina. Víš, Vojto, jak jsi mi jednou říkal, že pro mě uděláš cokoliv na světě? No ano, ale to jsi zrovna chtěla přinést slaný preclík. A co takhle meč, ten by si mi nepřinesl? Já? Myslíš, že bych to měl udělat já? Nepřemluvíme k tomu radši Radostu? Nepřemluvíte. No, a co ten mladý Neplech? Do večera bude po všem. Pohoda. Neplecha? Toho propíchne hned ve dveří. A ty se budeš ráno houpat ve stínu lípy. Pohoda. Takže to mám udělat já. No pro mě. Náš hrdino. Chůvo. Radosto, říká, že ten drahota je dobrý šermíř? No, lepší ho neznám. No. No a kdyby mě třeba chytil, nechal by si potom vysvětlit detaily, proč jsem to chtěl udělat? No, myslím si, chlapče, že ten by tě napřed propíchl a pak by se ptal. Tak to teda pěkně děkuju. Jdeme zač. Jdu do toho. No to trvalo. Johanko, chtěl bych ti říct, že tě mám nade vše rád a že jsem pro tebe ochoten i zemřít. Já to přece vím, Vojtíšku. A věř mi, že kdyby se ti mělo cokoliv stát, naše dítě se bude jmenovat po tobě. Ale co když to bude holka? No tak to bude Vojtíška, no. No a co když to náhodou přežiju? No, s tím bych si hlavně nalákal. Pak vybereme jméno společně, samozřejmě. No, tak vidím, že takhle už to máme. Takže teďka k té noční akci. Radosto. No. Ty si prosím tě hlídej to mladé tele, toho Neplecha. No, vždyť on je schopen zburcovat celý hrad, no jakmile zahlédne Vojtův stín. Ale buďte připraveni. Vojto, ty si musíš zajistit přístupovou cestu do hradu. Takže provazový žebřík hnedka pod okno. A hlavně buď nedaleko, ať slyšíš moje znamení. No a Johanko, ty běž do svých komnát a očekávej nejhorší. A co budeš dělat ty? No já si tady sednu a budu čekat, až ti naši chrabří a hlavně těžce podroušení rytíři budou tvrdě spát. No a pak dám znamení Vojtovi. Takže tady budeš sedět a čekat, dokud neusnou.
Já už se nějak zabavím, neboj. Ono je potřeba ještě to důkladně promyslet, ale běžte už, běžte. Ono je potřeba to ještě důkladně promyslet. Už je čas? Už je čas? Jo, už je čas. No, zrovna jsem vlastně pro tebe chtěla jít, takže ty se podívej na chodbu, jestli je všude klid, a já dám znamení Vojtovi. No, žebřík máš připravený. Je připravený hned pod oknem. Dobře. Vojto, prosím tě. Provod bude mít svůj meč určitě ve svém pokoji, víš, vedle lůžka, no mezi ostatníma hračkama. Ale hlavně, dej pozor, nesmí tě nikdo vidět. Musíš být jako myška, rozumíš? Rozumím. V lese občas něco upytlačíme a to musíme být jako lasičky. No dejme tomu. No. Buď opatrný. Neboj se, budu. A kde to vůbec je? Otec má ložnici poslední dveře vpravo. Jo. No tak jak to vypadá? Je tam tma? Určitě to dobře dopadne. Vojta umí být tichý jako myška. Když chodil v noci za mnou, nikdo nic nepoznal. Jo, hlavně potom jste byli tak strašně potichu, že si všichni museli zavírat okna, aby se vůbec mohli vyspat. No uvidíš. Tak co, povedlo se? Tak napůl, musím se někam schovat. Schovej se do skříně. Poznal tě. Ne, nemá brýle, byla tam tma. A co meč? Dej mi ho. A nevylezej, dokud ti neřekneme. Co budeme dělat, už ho slyším. Johanko, ty si vezmi meč a dělej náměsíčnou. No jako teta Berta, věď. Ta šílená. Jo, a k oknu. Zloději, vrazi jsou tady, stráže ke mně, já je dostanu, ale, to jsem já, chůva, ty dětku starý. Ha, chůvo, byli jsme přepadeni, to jsou jistě ty poturčení Slováci. Prosím tě, zpamatuj se a podívej se k oknu. Oknu, jo. Kdo to je? No Johanka. Aha, toho jsem se bál. A co dělá? No je náměsíčná. Toho jsem se bál, co budeme dělat? No ty jsi její otec, ty to... musíš vědět, co budeme dělat. No toho jsem se bál. Co se děje? Dáme někoho rozsekat! Všechny nepřátelé okamžitě opíchám! No, snad propíchám, to bude lepší. Ticho buďte! Ticho buďte! Co pak ji nevidíte? Ona je... náměsíčná? Ano. Toho jsem se bál. A neměli bychom ji probudit? No blázníš, to se přece nesmí. A proč? No vzpomínáte na tetu Bertu? No. Ta přece taky byla náměsíčná. No a celé noci chodila po hradbách. No a potom někoho napadlo, že ji probudí. No a co se stalo? Spadla. Zlomila si vás. No, to je pravda. Já jsem zase slyšel, že na Švihově měli taky jednu takovou náměsíčnou a tu, když probudili, taky upadly nohy. No, to je nesmysl, přeci. No a nemůžeme to vyzkoušet? Nic se zkoušet nebude. Nebudu riskovat její zdraví. Jo, a zdraví jejího dítěte. Jakého dítěte? Vůbec ho neposlouchejte. Zase někde popil kořalky a mluví z cesty. Ne, ne, já nepiju, není to zdravý. No vidíte, je to blázen. Neplač, neser. Jaké dítě? Jsem sice slepý, ale ještě slyším dobře. Ale rytíři, to je jenom takové, víš, podezření. Ona, Johanka, byla teď poslední dobou taková stonavá. A tak jsme si říkali,
že nějaká horkost na ní leze, no a nebo nějaká chřipka. No a víš, taky jsme si říkali, no čistě podle příznaků, no jestli úplně náhodou, ale jenom úplně náhodou, jestli jako není jako v tom. Podezření? Chůvo, ty mi tady nepovídej o nějakém podezření. Ty víš o každé ženské, že je tom? Ještě dřív, než to ví ta chuděra. Tak jaké příznaky měla? No, ranní nevolnost, pak taková celá jako opuchlá je a v noci chrápe. No, ale víš co? Vždyť ona má břicho jako střecha od kapličky. Tak jak to teda je, ale pravdu. No, rytíři, opravdu, jenom jak se to staré bábě jeví a čistě podle těch příznaků to vypadá, no, že naše pana Johanka vlastně už tak úplně není pana. Chůvo! Tak dobře. Čekáme to každou chvíli, vypadá to na kluka, bez palce, loket a 6 liber. Tráže, a vy jste byli u toho? Přímo u toho jsme nebyli, ale víme o tom. A tohle? Tohle na mě taky hrajete? Ale ne, to je opravdové. To je spiknutí. Okamžitě ji probuď. Nebo to udělám sám, ale věř, že přísný trest tě nemine. Nikoho z vás. To teda neudělám. Její život si na svědomí nevezmu, no vždyť je jenom kousek od okna. Když to neuděláš ty, udělám to sám. Johanko, probuď se. Jo. No tak tohle jsi chtěl, teď jsi spokojený. Je, to jsem nechtěl, co je jí? No je to vážné, nevím, jestli se ještě někdy probere. To ne, Johanko, tohle mi nedělej, probuď se prosím. Ježíš, já jsem starý hlupák. Okamžitě se probuď. Udělám pro tebe všechno, jenom se prosím tě probuď. Co se stalo? Šla jsem spát? A vůbec nevím, jak jsem se sem dostala. Ty nevíš? Chodila jsi po hradě ve spánku. Všichni jsme se o tebe báli. Byla jsi náměsíčná. Náměsíčná? Jako teta Berta? Jo, přesně ta. A nevypadla jsem z okna? No, moc tomu nechybělo. No, tvůj otec si usmyslel, že tě za každou cenu probudí. Probudí? Ale vždyť... To se přece nesmí. Mohla jsem vypadnout z okna. Jo, anebo vám mohly upadnout nohy. Ano. No, to ví přece každý blbec, že se to nesmí. Jo, každý blbec, kromě mě. Promiň mi to, Johanko. Víš, tatínku, já poslední dobou nejsem úplně ve své kůži. No, já už to vím. Jsi tak trošku v jiném stavu, že? No a... Co na to říkáš? Já vím všechno. Co na to říkáš? Podívej. Nápadníka jsem sebou na hrad přivezl ze dvou důvodů. Jeden jsem ti už řekl. Chtěl jsem, aby náš krásný kraj zůstal zachován i pro další pokolení, aby se tu všem líbilo. Ale je tady ještě jeden důvod. A ten byl, víš, Johanko, byla jsi ještě mladá a už je to dávno. Bylo tenkrát hodně válek. A já jsem si tě jako malou vůbec neužil. A tak jsem si myslel, že jako by to tady chtělo nějakou mladou krev. A tak jsem proto přitáhl sebou rytíře Drahotu. Ale vidím... Že jsi se už zařídila sama a to mám radost.
Tatínku, jestli to bude kluk, bude se jmenovat po tobě. Ovšem, je tady ještě jedna věc. Kolik lidí je potřeba k početí dítěte? Jak kdy? No. Pokud já vím, tak alespoň dva. Kdo pak je ten druhý? No víš, tatínku, jak sis nikdy nepotrpěl na tituly a rodokmen. Ano, to je pravda. U mě je člověk dobrý nebo špatný. Když je u mě člověk dobrý, tak má dveře do kořa. A když má ještě trochu peněz, tak si může vzít i moji dceru Johanku. A když je nemá? Vůbec žádné. No tak normální plat samozřejmě má, ale boháč to zrovna není, no. No, tak to už se připravu na nejhorší. Tak kdo pak to je? No víš, tatínku, je to uhlíř. Uhlíř? Ježiš. Uhlíř. Ty, není to ten, co skládá ty písničky? Tak. Tak ten opravdu mít moc peněz nebude. Ale ne, on je uhlář povoláním. Jmenuje se Vojta a je to ten nejstatečnější mládenec v okolí. Rád poznám nejstatečnějšího mládence v okolí. No tak kde pak ho máš? Schovává se ve skříni. Dobrý večer, Vespolek. No, dobrý. Se ani nebudu ptát, proč se nejstatečnější mládenec v okolí schová ve skříni. No, tak se ukáž. No. Svaly nemá. Zuby drží. A nohy? Slabý. Ale záda má pevný. Tatínku, já potřebuji ženicha, ne koně. Ale poslyš, tebe já si pamatuji. Ty jsi k nám vozíval na hrad uhlí. I v létě. Tak teď už je mi to všechno jasné. Řekni mi, máš rád mou dceru? No samozřejmě, moc. A jak moc máš rád mou dceru? No, klidně bych pro ní zemřel. No, výborně, to se bude hodit. Prosím tě, proč by kvůli ní měl umírat? No prostě se vezmou, budou mít kupu dětí, no a ty je budeš honit po hradě, no. Tak, což o to by se mi i líbilo. Jenže jistě jste zapomněli, že tady je ještě jiný nápadník, který má zájem o mou dceru. No, jestli myslíte mě, tak s tím si nedělejte žádnou zpátky. Neplakne se. Ty asi myslíš rytíře Drahotu. No tak s tím se rozloučíme, dáme mu nějakou svačinu a pošleme ho domů. No jo, ale to nebude tak jednoduché. Řekni, Radosto, pokud rytíř něco slíbí, může od svého slibu odstoupit? To je vyloučené. Může nedostát svému slibu? Jedině kdyby zemřel, jinak nikdy. Tak, vidíte. Rytíř Drahota to bude brát jako osobní urážku, tady svého soka Vojtu zabije v souboji a nám potom vyhlásí válku. Přitáhne sem s menším vojskem a do měsíce to tady lehne popelem. To je beznadějný. Ale rytíři, ono snad nebude tak zlé. On sice, já si totiž myslím, a my jsme už nad tím přemýšleli a myslím, že máme plán, jak se rytíře Drahoty zbavit. To pochybuji. Víš, on sice rytíř nemůže zrušit své slovo, to je pravda, ale ono se může ukázat, že ten, komu slib dal, si ho tak jako docela nezaslouží. Aha. A jestli si ho teda nezaslouží, tak potom já ho nemusím dodržet. No jo, ale to by musel být nějaký ukrutný zloduch a to rytíř Drahota není. Rytíř Drahota je bohabojný rytíř a mé slovo si zaslouží.
Jo, tomu nikdo nebere. No ale je tady prostě jedna možnost, jak ho dostat spíše na tu temnou stranu, no. Tak vy chcete spravedlivého a udatného rytíře podvést a připravit ho o jeho dobrou pověst? To by mě teda zajímalo, jak to chcete udělat. No jednoduše, prostě mu do pokoje podstrčíme nějakou vzácnou věc, pak ji budeme jako hledat, no a objevíme ji u něj. A protože teď leží po té tvojí kořalce v mrákotách, nebude si pamatovat, že ji nevzal. Tak to by mohlo být. Rytíř Drahota je zvyklý z válek si brát, co se mu zrovna zlíbí. No jo, ale co by to jako měla být, ta vzácnost? Nevím, no, napadá tě něco? Je meč. To je můj meč. A co pak takhle, kdyby náhodou můj meč? No to trvalo. On, rytíř Drahota, měl na něj taky zálusk, ale z toho Francouze jsem o první vytah já. Ale teď potřebujeme někoho, kdo by ho rytířovi zanesl do pokoje. Nějaké návrhy? Dovolte, abych šel já, rytíři. Ty si troufáš? No, jestli si ti to podaří, tak si mou dceru zasloužíš. No, právě proto chci jít já. A zvládneš to? No, samozřejmě. Pracuji jako uhlíř, tam musíme být obratní a hbití, jinak jsme bez jídla. To jsme viděli. Něco se ti nezdá, Kubo? Já bych radši, aby se mi to jenom zdal. Tak, Vojto. Vezmi si tady můj meč a zanes ho Drahotovi do pokoje. Vy, stráže, jděte na chodbu a počkejte, až zavolám. A ty, Johanko, běž s Chubou do pokoje a počkejte tam. Bylo by nápadné, kdyby vás tady načapal. Dojdete jako později, jakože vás vzbudil ten zruch. Jasné? Buď opatrný. Neboj se, budu. Pryč. Podívej, Vojto. Já se sklidně smířím s tím, že můj zeď nebude rytíř, ale obyčejný uhlíř. Hlavně, když bude Johanka spokojená a náš kraj zůstane nedotčen. No ale to teď je všechno ve tvých rukou. Nebojte, rytíři, všechno to dobře dopadne. Dobře. Jo, a kde to vůbec je? Poslední dveře vlevo. Jo. Je. Na takové divočárny už jsem starý. Padesátka na krku. Smrt na jazyku. Já už se vážně těším na ty vnoučata a na ten božský klid a odpočinek. A? Co? Povedlo se. Tak na půl. Provodej, Kino, je to vrah, nesmí utec. Ne, tak hr. Co se stalo? No, načapal jsem ho u svého Luška. Jak mě z meče v ruce chce zamordovat. Tady náš Vojta? Ty ho znáš? No jasně, to je náš uhlíř. Neškodný a sprostý řemeslník z Podhradí. A u vás jako můžou uhlíři chodit v noci po hradě a mordovat bezbraný lidi? Co to máš za panství? Váš slova, rytíři. Dobře, ale jak jinak si to mám vysvětlit? Stál tam, meč napřaženej, a kdybych se neprobral, jistě by mě podříznul jako podsvinče. To není pravda. Ty mlč, tobě hned ráno postavíme šibenici. Ale tak to nebylo. No a jak to teda bylo? Vůbec se s ním nebav s Holotou. Počkej, teď Vojta. No, já jsem ten meč našel. Tak pěkný meč jsem na hradě ještě neviděl. Tak jsem si myslel, že bude patřit vám, rytíři. To teda nepatří. A vůbec, co jsi dělal v noci na hradě?
To jsi říkal, rytíři popiry budou spát jak zabitý, ale to se přepočítal, chlapečku. Hned ráno ti na nádvoří postavíme šibenici. Cože, jaká šibenice? Ale o tom snad ještě rozhoduju já. O čem tady asi tak chci rozhodovat? No, jako kde ta šibenice bude stát? No proto už jsem se lek, že nevíš, jak se v takových případech chová správný rytíř. Bohužel, vím až moc dobře, ale můžu tě ubezpečit, drahoto, že tady Vojta tě opravdu zabít nechtěl. Dobrá, tvé slovo mi stačí. To mě ale nebrání v tom ho potrestat za to, že vyniknul do mé ložnice a s mečem v ruce, ať už s ním chtěl dělat cokoliv. Pokud si myslíš, že byla pošpiněna tvoje čest, tak moc dobře víš, jak jí brání. A ty víš jak. Ano, dobře, jdu se teda ustrojit. Ale myslím si, že to nebude mít valného chování. Odešel. No vidíš ho tady snad. A vrátí se ještě. No a nebude to dlouho trvat. A co bude pak? No, pak bude bránit svoji čest. A jak? No bude souboj. Pane rytíři, mě hrozně moc mrzí, že kvůli mě budete muset podstoupit souboj. Ale věřím, že drahotu v čestném boji porazíte a nic zlého se vám nestane. Jsi velice laskav, že máš starost o moje zdraví, ale mně se jistě nic nestane, protože drahota vyzval na souboj tebe. Mně? Cože mně? Tak to jste mě mohli rovnou pověsit. Nestrácej hlavu, něco vymyslíme. Dneska dobrými nápady přímo hýříme. Stráže! Stráže! Tak co? Povedlo se? No, tak napůl. No, potěš. Tady bude souboj. Tady Vojta se utká s drahotou v rytířském souboji na život a na smrt. Řekni, nebo poraď mu nějakou zajímavý výpad, nebo zajímavý švindl, les. No, myslím si, že by bylo dobrý, kdybys do něho šel takhle jako celou hrudí a meč měl spíš tak trochu jako bokem. A to by ho mohl porazit? Porazit? No. To ne. Ale myslím si, že by tě propíchnul srdce a neusekl by ti žádnou končetinu a měl bys to rychle za sebou a bezbolestně. Oh, to je dobrá smrt. No a nemám dojít pro chůvu, ona by to určitě taky chtěla vidět. Na chůvu se vykašli, okamžitě se seber a běž pro Johanku a všechno jí to řekni, ať sem doběhne. Třeba se nám nějak podaří drahotu jí obněkčit. Honem. Provedu. Johanka, jakože by se za mě přimluvila a při té příležitosti by si drahotu rovnou vzala, tak to radši umřu. No, jestli klidně umři, aspoň to tady budeme mít bez starosti. No. Johanka bude krásná, svobodná matka. Jo, a já budu vošklivej, starý dědek. Prosím tě, nech toho. Kolik máme ještě času? Tak co, jdeme na co? Je pozdě. Ale no tak, co je to tady za skuteční náladu? Na to máš ještě chvilku čas. Minimálně tak 5-6 minut. A kdo bude rozhodčí? Tady Radosta. Bude mi ctí. Výborně. V tom případě do střehu. Počkat, teď já nemám ještě ani meč. A k čemu by tě byl? No. Než ho zvedneš nad hlavu, budeš už mít srdíčku 3 díry. No tak, drahoto. Tady mladý mít meč musí, jinak žádný souboj nebude. A to by se vám líbilo. Dobrá, tak půj rychle nějaký meč dejte. Radosto! Když boj, tak boj. Nemůže to být složitější než rubání dříví. Braňce, rytíři! Zajímavý styl, takový ulízkej nekluvi. Uvidíme, jestli se taky dokážou tovaryši bránit. Co říkáš na tohle? Nemáš potlej styl? Máš ho příšernej. Takhle nebojuje ani moje babička, když vyhání z hradu krysy. I ty krysy bojují líp než ty. Já myslel, že mě máš zabít mečem a ne svými řečmi. Dočkáš se.
Tak co? Jak se držíš? Teď zrovna se držíš. To je dobře, to rád slyším. Zbyj ho! Tak necháme z té komedie. Rozluč se životem, uhlíři. Tak jak to vypadá? No, už budou končit. Co to znamená? Není ona to? Náměsíčná. No už to tak vypadá. Vždyť takhle chodí po hradě už hodinu. Jenom co já jí sleduju. No já slyšel, že náměsíční jsou posedlí duchem, který je přivádí do stavu nevědomí. No tak v jiném stavu rozhodně je, to vám zaručuju. Tak dělejte něco, přeci tady nenecháte chodit po hradu v noční košili. No to není jenom tak, náměsíční se přece nesmí budit. A proč ne? Protože by jim upadly nohy. Srandu, tu si dělej někoho jiného. Stává, tady jsi na procházce. Pane, Johanko, co je jí? Jak to vypadá? No je tam tma. No, Drahoto, vy musíte s Neplechem za tím schodištěm rychle ven za ní, ale honem. A my s Vojtou půjdeme přes hradby, je to kratší. Vy nikam nepoběžíte. Třeba ještě můžeme zachránit. To můžete i odsud. Radosto, může. Johanko, ty jsi nespadla, ty jsi celá. Vzpomněli jsme si s Chůvou, že je tam pro Vojtu připravený provazový žebřík. Tak jsme to na Drahotu trochu nahráli. Ale vždyť to bylo nebezpečné. No ne, jako tvůj souboj. Děti moje, já mám z vás takovou radost. Děkuju vám. I tobě radosto. Tak to tak vypadá snad, že jsme se toho Drahoty zbavili. No jo, ale co mu řekneme, když nenajde žádnou mrtvolu? To nechte na mě. No jak jsem si Drahotu prohlédla, ten stejně o náměsíčnou Johanku vůbec nestál. Vždyť on by si ji stejně nevzal. Tak já jdu radši se schovat k sobě do komnaty. Vojto, pojď radši se mnou, ať tě nemá Drahota na očích. Tak co? Našli jste je? Nenašli jsme z ní ani kousek. No, nenašli jsme ani ty nohy, ale našli jsme tohle. Je, moje brýle. Je, já zase vidím. No ale byl bych raději, kdybyste mě našli tu Johanku. Chudinka, kde je její konec? Ne, není tam, no jako kdyby uletěla. Chůvo, a nevíš, co se mohlo stát? Asi to, co říká rytíř Drahota. Uletěla. Co to je za nesmysl? No, vzpomínáte na tetu Bertu? No, tu náměsíčnou? No, přesně tu. No, její tělo taky nikdo nikdy nenašel. Protože když padala, tak její strážný anděl ji proměnil v malou sojku, aby mohla dále dlít se svojí rodinou. No radosto, tak mě tak napadá, neviděl jsi malou sojku, když jsi vyhlédl z okna? No, když o tom teď mluvíš, tak si uvědomuji, že jsem něco zahlédl. Původně jsem si myslel, že to byl netopír. Ale ano, byla to sojka. Moje dcera sojka. Drahoto, co budeme dělat? Takový neštěstí. Jsi ochoten si vzít moji dceru i v této podobě? Já? Že bych si vzal ptáka za ruku? Za ruku ne, za křídlo. Ptáci přece ruce nemají.
Já bych si teda strašně rád vzal Sojku Johanku za ženu. Ale obávám se, že pro můj rod by to bylo nepřijatelné. Ale teď mě budete muset omluvit, ohlížím. Vím, že jsem vám způsobil nemalé potíže, takže jako odškodné vám pošlu pytel zlata. Ale teďka už mějte se tu s Bohem a já se zase někdy zastavím. No jo, ale co když se ještě někdy vrátí a přijede a uvidí tady Johanku s Vojtou, s Capartem, jak mu to potom budeme vysvětlovat? Ten už se nikdy nevrátí. No a prostě Johanka bude bydlet s Vojtou v jeho malém domku. No a tady toho už tady nikdy neuvidíme. No a co kdyby přeci jenom se vrátil? No tak mezi lidmi rozšíříme tu historku o té Sojce. A uvěří tomu lidi? Lidi? Ti uvěří všemu. Aha, no jo. Tak to vlastně asi dobře dopadlo, že jo? Děti moje, já mám takovou radost. Kde jste? Pojďte všichni, Johanka začala rodit. Takže, budu potřebovat nějaké zavinovačky, ručníky, takovou vodu, no nějaké to malé prádelko. Dobře, no to všecko máme. Ale to už je jiná pohádka.